Takže čau čau lidi, tady je Dex a vítám vás u mého nejdalšího videa, nového videa ze hry jménem Minecraft. Takže prostě u videa z Minecraftu na serveru Game Team a budou to minihry. Klidně, jestli chcete vidět tu nějaké skryty, jo, tak si napište na YouTube Gram. A tam je takový, má takový skin, takový fialový. Jak tohle můj skin, no, takový chci mít. Není můj, jako je jako Game Teamu. Ale to máte, no takže to budou nějaké mini hry. A klidně si dáte těch 20 odběratelů, tohle měl být speciál. A jestli bude 20 odběratelů, tak bude, tak bude úplně největší speciál. To bude na Hypixu mini hry třeba ze Star Wars. Protože už tam mám nějaké kity. Můžeme se do toho pustit. Takže jsem zpět, takže jsem zpět a vybral jsem si minihru Crystals. Třeba půjdem do zelených a modrých. Nevím, kde jsem si to připojil. A jsem u modrých. Nevidíte, i když nevidíte celou obrazovku, ale to můj problém není. Tak jsem tu 83. level. Napíšu ahoj. Jsem já, jo, Panda Game. Mám tady klán, jo. Jsem se připojil dneska do nového klánu. Nebo do klánu prostě. A můžu vám ukázat, jak to strašně dobře umím hrát, jo. Tady vidíte na boku. Na boku ty blbosti. Mám tu i kamarády, jo, když napíšu lomeno F. Jsou moji kamarádi. Jo. A já mám první kill a kolik? 2 dia, tak to mám na diameč. Tak se hodem hned kutat. Budu se snažit nemluvit prostě, jo. Normálně mluvím, ale on slušný člověk. Nechci mluvit prostě v mých videích. Jo, zatím se jmenuje divně Adam Klapeň. No je úplně nový kanál, ale to nechte na potom. Takže si vezmeme tohle. Tohle taky můj člověk. Úplně moc komentovat to nebudu. Ne, dost cringe. Napsat k mojim kamarádům, třeba bychom mohli, bych mohl s nimi natočit video, a to by už nebylo přes mobil jako tohle. Bych si pořídil kameru, ne, já si prdel. No teda, no srandu, teda jsem chtěl říct, jo, srandu. A jako, možná to pořádně se rozehrát, bych se potřeboval. No, jsem pořádně rozehraný, jako. Je po dvou a jsem konečně sám doma. Ne jako ten film, jsem sám doma. A ne, nedělám tu reklamu na nikoho. Ale když třeba napíšete Kuba is coming, můžete dát ten odběr a nějakým kamarádům, třeba někoho jménem Pavel Kudla, můžete dát hodně dislikeů na všech videích. Hodně dislikeů. A já si strach, dejte mu co chcete. Ten chat je trochu zakrytý, ale ještě jsem to upravoval. A jo, aha. Pardon, že píštím jako hoka někdy, ale někdy, jo. Někdy prostě píštím, to se stává.
tak už se to možná bude sekat na tom videu. Jako jak vidím, jak to natáčí město, tak úplně malinká to seká. A to je tím, že v tom mobilu mám tolik stáhnutých věcí, že to není možné. Takže. Prostě mám hodně věcí, ještě tam mám místo. Takže. Nevím, jak dlouho bude, ale viděli jste tu taky. Ajajaj, tak to jsou dobré věci. A vlastně to je úplně na prd, ale aspoň něco. Jo, choď tam, choď tam. Jaj Pjub se jmenuje, jestli to možná nevidíte. Spíš to asi nevidíte, ale to vyjmenuje se Jaj Pjub DX. Spíš to mohlo být asi XD, ale... Šuda. Chtěl jsem si něco jiného, ale... Nebojte, jsem úplně v klidu. A pro info tady máte. Jsem úplně v klidu, vůbec nejsem naštvaný. Vůbec. Tohle prostě amatérské video. Příště bude možná to stejné, ale budu se pokusit to nějak vylepšit. Jinak jen tak pro info, jako mělo by to být lepší ty videa. To asi nevšimněte, co tam je napsané. Pardon. Pardon, se to mi ujelo prostě. To mi nějak zahadně ujelo to slovo. Pojď sem. Nebo já ti neumím. Já vidím, že se to trochu seká. Tak jako je to moje první video ze hry natočené. Sparta! Yes! Zničil jsem zelený, GG! Možná vidíte jen to, co tam je napsané, možná jenom uvidíte, jo. Uvidíte mě, no, ale že jsem to nastal, já jsem v kanunu, no, z toho stěžím. Vy neslyšíte zvuky jenom mě, ale to je váš problém. Hejda si to. Problém. Jako ještě zbývá 44 minut, kdy to asi vidíte, ani já ne, ale to máte úplně jedno. Jsem prostě největší master. To jsem asi říkat neměl. Rikusus mě zabil. Matka, počkej, to barva spíš. A co? Ne, když to není. Už jsem hrál minulou hru, to jsem chtěl natáčet, ale pro mě to někdo otravoval, tak jsem to nedokázal. Tam musel jsem počkat, všichni odejdu někde.
Čau, ty cringe. Tak to je creepy úplný. To je spamboer, ty nemám rád, ty úplně nekrutně, strašně nemám rád, že to není ani možné, jo. Je tak nenávidím. No vlastně, jo. Neviděli jste to, jak to já trolím lidi. No, tak. To je box spawner, prostě. A ty pojď sem. Hej, to je prostě, ty lidi nemám rád. Já tě nemám rád. Hej, já fakt nemám rád, prostě já nenavidím. Prostě nenavidím strašně. Bow spammer. To asi nevidíte. A jo, nic nevidíte, jo. Lojte. A to nebo to je lojte, já nevím. Lojzek, aha. Jo, ale prostě tak strašně nenavidím. Vidíte? On je naprostý šuda. Je šuda, můžu říkat, jo, doufám. Šuda asi říkat budu. Prostě to možná trochu sekat, ale to prostě první. To prostě pochopte to, jo. Já to prostě má první jída. A nebo tam ten šuda, kterého nenavidím, Kilojzek. Si natáčí na YouTube, tak úplně rychle dislike. Máš ty. Hajzle. Hej, já fakt nenávidím prostě. Abych ho poslal. Neumíš nic? Chcipni. Tak asi, když tam je 3 miliarda lidí, tak ho asi úplně zabiju jak pán, že jo? Řekl bych, že já tohle video chci natáhnout aspoň na 15 minut. Tam nejvíc tak 15. A to bude ještě chvilku hrát. Možná si dáme ještě třeba jedno kolo Skyboards na Hypixelu. Možná. Že by? Hej, tak nechte mě. To nedokončené a nevidíte tam, jak to mám nasené, to Newt, můj klan, který jsem dneska získal. Možná budu mít takový pískavý hlas, jako nějaký malý kid nebo holka. Takže mi to pěkně všechno nabal. Já si to vezmu všechno. Dík za věci. Určitě to nebudu editovat. Jako myslel jsem editovat jako v nějakém programu. Tak tohle mi pěkně dejte, hoši. To kdybych udělal tohle.
otro Lima. Mě udělají tohle. To se nepovedlo. Easy. Já nic. Já nic neudělat. Dej mi to! Prima ban. Prima ban. Tu vê, prima. To mi vůbec nevadí. Nepodkopal. Takže bych chtěl asi toto video ukončit a uvidíme se asi u dalšího videa. Čauky. Papa, čau.